Nazdar lidi, my vás vítáme u druhého dílu ze serveru, opět s Adamem. Já vás zdravím. Opět jsme na survival serveru Minecraft, naší vesnice Minerim a postavíme si další domy. Naští se, hro. Tak, jak vidíte, tak ten barák jsme od minule třikrát překopali a šestkrát přestavili. A vypadá úplně jinak. A v dnešním díle si postavíme takovej domeček podobnej tam za ním. A ještě teda, když se rychle podíváme ten baráček, tak jsme přidali nějaký vchod, trošku jsme upravili ty stěny, zasunuli jsme je, upravili jsme ty okna, vybavili jsme ho hlavně, s tím jsme si hrál já. Je to takový základní. A tady to vlastně, to půda není, ale tak to je detail. A jo. Byli jsme materiál z té časty. Jo, tady jsme ho překopali a vzniklo z toho tady tohle. A dneska... Ale vlastně bylo jako nějaký základ, jestli něco bude chyba, proto skočím se. Já se zmus tak. Dneska si postavíme teda barák do L-ka, tvarovaný, který bude stát zhruba někde tady. Tady v těch místech. Jo? Asi tak, no. Ještě. Někdo se v komentářích ptal na texture pack, takže hraju s Faithful 32. Faithful 32x32 na 1.8. Tak blízko, abych ho posunul dál, aby korespondoval tady s tím, že jo. Takže ta stěna ale pak bude posunutá, že? Zase dozadu od toho stromu. A, dobře. Půjď to. Snad bude dokončit jako necím, že? Kolik? Široký, 3? Tak je počítá. Tady bych to tak moc, no, abych udělal si takhle, no, jenom. Bude takové prostě jenom křídlo jako boční. Když se chystáme rám teda. Tu? Až k cestě normálně, ne? Jo, co myslíš takhle? To bude celkem velký barák. Jo, to bude hodně velký barák. Já to tady služím celkem. Já to mám třeba takhle. Tak počkej, jedna, ať to tady taky, no, 4, tak 5. 1, 2, 3, 4, tadek. No. Tady bude tak taková prostě jako 3 nudle, no jenom. Jo, to je v pohodě. Ono se to, no počkej, ale to máš 3 venkem a když se ty stěny zmenší o 1. Tady hlavně. No. To tady bude právě 3 bloky. No tady bude 3 stěny, ale vevnitř bude jenom jeden blok, že jo? No. No uvnitř bude blok, no ty uvnitř bude blok, no. Musím udělat 5 široký. Ten rám. Tady dáme 4. Tady se bude vycházet blbý okno, ale. Budeš tam mít 2 bloky okno. To neběžel okno vůbec. Taky řešení. Tak dáme 4. Je to bude velký, ježiši. Ale co to zmenší? Jo, poslal ten strom, aby se to alko trochu mohli zmenšit. Tak, no. Ne. To je velký barák. Jsme trošku jsme to asi přecenili. Takže to bych řekl, jak posunuli aj do k tomu stromu, aby bylo všude jako mezera jeden od toho stromu. Jo. A mohli bychom to o jedno smrsknout ještě teda na tuhle stranu. Takhle. Takhle jako. Když jsme to posunuli jako o jedna k tomu, tak to posuneme ještě o jedna k tomu. Tak. Já to dělám, já to rám. Takže, od čeho budeme počítat základ? Bude základ jako by toto? Nebo tady? Já bych dělal podlahu jakože na takové úrovni. Tady. Jeden blok vysoký. No, já. Ze stombriku, ne? Já nevím, podlaha bude z toho briku. No. A podlaha nebude vidět, že jo, zvenku. Tak to je jakoby ten základ, ta podlaha, to co vyčuchuje. A nad tím chceš mít stone brick? Jo. Tak a mám dělat rám, nebo mám dělat podlahu, nebo nějak se rozdělíme? Já nemám stone bricky, takže... Vedně, když tak ještě stál, hodím to rám. Jak inteligentně se pokusím. Takže to je raz, dva, tři, bloky, čekaj. To sprší. Je nejpršící, nejvíc pršící. Počkej, to je tam blbě tady. Ale máme tam blbě, že to stěna bude o jedna dolezla. Tady. Já to jo. A tohle vždycky zapomínáme. Je to 3 bloky vysoký, že jo, vevnitř. Co je na značí podlohy. Jo. To je čeká další patro, takže raz, dva.
tým ještě. Velký matematik. Hromy a blesky. Už to mrek. A bude, super, nějaký zajdu. Tak jinak opět budeme stavit baráček jakože bez vnitřku, bez interiéru. Velký. Ale na tom interiéru podle mě jako ani není jakoby, víš co, moc co ukazovat, ale. Uděláme podlahu. Má celkem takový tísněný barák. Kobel, jsem si můžu kobel. Máme kobel tady sebe dně. Něco mám bude ještě. Tak, to. Já mám, myslím, že bude ještě tak. Kytky to je, mám zabít. Kde bude vchod? Někde v tom L-ku, ne, jakoby, nebo vepředu z toho L-ka. Vepředu, jako tam ten nudle. Tady? Ne. Píš jako z té hlavní cesty, můžu udělat dva vchody, že, jako když tak. No, to by bylo možná hezčí ještě. Ještě to žere dřeva, to je úplně hrozný. Máš nějaký logy? Jo. Já si půjde skočím, jo. Tam. Podlahu máme. Podlahu. Ne. Já tě zabiju, vol. Podlahu máme, ještě. Ze stombriku taky, na vrchu. Jina. Ty dřevo. Vím, že jenom tak jestli. No to už je ten trám, to už je ten rám, jako by dal. Jak vidíte, trám? Já jsem měl šutřovo. Takhle. Já jsem myslel, že děláš už ty vrchní. Chyba jako ten tak jako... Tam jsem viděl blesk. Ušlo. Ale mě nech vidí tady trám. Ty... Ježiš, jsem se lekl. Fuj. Stýlí to, co ty blesky? Já překraftím to... Ne, to není... Já skočím do toho, do baráku. Vybem stack třeba. Logu? Jo, jako mám sice 640, ale ještě jsem pohodil pod tím, víš co, pod těma střechama. Oni tady vlastně u centra té vesničky budou taky větší baráčky. Ale potom už budou úplně jako fakt jako malinký. Já jsem si spadl. Jo. Vyskočíme na fond do toho vezírka. No. Mám, kde seš? Tady teda. Myslím, že můžeš nachat, jestli chceš. No, třeba tu střechu. Tak dík. To beru ze dřeva, že? Tady to. Jo. Upravím se, abych tady mohl naplacit ty trámy, pak už se s tím napárat. Ne, já nemám žádný schody. Jo, mám, dobrý. Proto jsem vzal těch hloubů trošku víc, aby došlo jako surový dřeva. Ale surový, normální. Tak on se jako schody jako ty tmavý, víš co, na střechu. Jo, tak.
Dvakrát jsme to mohli dělat. Aha. Tak. Jedno patro potřebuji, kolik mám dřeva, nebo nic. Ale ne? Ano. Nějaký logy. Hoď mi těch 24 logů, jsem ti hodil. Tady máš ještě 53 čistýho dřeva. A dobrý. Můžeš taky nechat. To ti normálně v Minecraftu jako nestává, že by tě jako blesky chtěli tak vedle sebe. Mám to ti vracím, hele už přestává pršet mi. Tady máš to logi zpátky, na vrchu. A já jdu to, já jdu dělat okna. Zase nějaký schody koblový. No to jo, jo, nebo ne. Zase jsem kobyl, tak to musíš vycraftit, že? No, nemám tak nějak kobyl. Tady schody to bude stát. Vycraftit. Že hlavní vchod bude tady z toho toho, jo? To je tady z té strany. Tak ještě nějaký smedrická, třeba okno tady. Ty bloky. Ty bloky. Teda tady, tady stačí dvě okna. Já jsem si vzal ty sklo, ale vydělat okno, ale vezmu si sklo. Ne! Já jsem zasprintoval. Tak, máme okna, já myslím, že dvě okna jsou ideální tady na tom počet. Tady, no teď letíš. Teď chybí jeden pilíř, radome celý. Já vím, já si myslím, že tam ty klení. Okay. Tady jsme hli okna tady. Klení, rohový, víš co, protože ty jsou tak jakože základní pro ten dům. Tady by okno vůbec by nemuselo. Tady mohly být dvě. Jo, jinak jsme se shodli na tom, že vlastně s Romanem... Nebudou. Že to teďka vychází tak, že Terraria vychází dvakrát týdně, Minecraft jednou. Mhm. Ale dohodli jsme se, že jakmile v Terraria jakoby porazíme Moonlorda, protože tam už začnou ubývat silní věci, co by se mohli nějak jako vytvářet a dělat nějaké jakože záživné věci. Takže to prohodíme a vlastně bude Minecraft dvakrát týdně a jednou týdně bude místo toho Terrarie. No, Arme, jo přesně, no. Arme, chceš to tady zarovnat těch pár bloků? Na kouku, no, tady tam jako tu propadlinu, nebo jestli tady chceš nechat? Tam už to třeba nějaký to zírko, já jsem si říkal, že by to mohlo být. Jo, tak jo, to se tak domluvíme. Okna v té vrchní části. Já budu... Jak to máš? Vychází tady takhle. Au, blbě. Tady asi to okno bude... Sakra. Tady asi to okno bude stejný. Tady. Tady nebude. Tady. Tady taky nebude. Budeme dělat jako dvojitý okna, jako dvě vedle sebe. Dva bloky. A teď to vypadá divně, tady je to vlastně. Hmm. Tady vychytali tady tu stranu. Hop, ne. Ne experti úplně, prostě bez toho kreativit se vůbec nezvládáme. To by to mohlo být tady. A tak se ještě schodí. Dva bloky od stěny. Dva bloky od stěny. Dobrý, asi těch oken jako tady nepotřebuju. A tady ty okna bych mohl taky stejně. Tady bych mohl i jedno, tady bych to mohl dělat trošku. To vypadá špatně, když budou jakože okna v prvním patře jinak než okna v druhém patře hned nad tím. Tak dívej, když ty okna, podstavujeme dozoru. Když ty okna mám teďka jakože tři odkraje a na to v tom druhém patře byly třeba dvě odkraje a bylo by místo dvou, by jich tam byly tři. No, to je pohodě.
Takže taky nemáš úplně všechny baráky symetricky v reálu. On to je nevíde, ale. Aha. Já tam udělám. Ah. Ne, já to udělám taky tři a pak to mám ještě dva prostě. No. Ty jsi mi řekl, abych tady, jako, když jsi mi tady naznačil ten trám. No. Ale pak ti to nevychází, jako tady to okno ti nevychází, tak mám asi jít jenom dole, co ten trám. Tedy jako všechny okna vychází. Pojď sem. Jo, tam to okno vychází. Tak to nechám pak ten dole zase, to je na tom druhém baráku. Jo. No, jo, to je fajn, fajn. Fajn, fajn. Dobré, to dobré. Jo, tak hádu zase nahoru. Jo, když tak nějak jako obcházím, tak to jako, jako má v pohodě. No, tam šlo se to takhle. Musím ještě si dát někam okno. Asi ne. Nahodíme střechu. Máš to? Máš schody? Něco málo, jo, ale málo. A máš asi v bedně? Ne. Něco přes tak mám jenom. To bude stačit nějakou. Vůbec nic to není. Jsou tam sleby, tak ty můžu vzít. Tak... Tam uklidím nějaký věci. Učím teda do bráku. Komín asi tam na tom dělat nebudeme, ať to zase nemá každý barák. A to se uvidí vlastně potom, no. No, uvidíme. Je to no, přijde jako, taky pěkný detail. Jo, jo, ale ono jako vevnitř je fakt hodně málo místa, to je na ty věci. A to, to je sprusový, že jo? Jo. Sprusový a ještě co? Jaký listy bych mohl vzít? Jako jenom tak jako ploty, ploty dále, ploty krafty, jo. Ploty, když jsem tam mám tam 50 plotů. Aha, dále. Mám u sebe ty dálko. A je to hodně o těch detailech. Já jsem chtěl udělat ty schody, jo. Jsem vzal jenom jako, že surový dřevo. No, co se to nezdá, ale ty střechy fakt žerou jako hodně. Tam dýl. Děláme aspoň třeba tak schod. Tak, taky uděláme 2,5. To bude ještě málo co, 2,5 staku schodu. No mě už došli no. Já jsem měl asi skoro 2 staky no. A se dokraftíš tak. No udělat ty stěny, to, co tady chybí, podlaha. Podlaha normálně dřevěná, ne? Na podkroví nebo jako víš co? Jo. No já nevím, počkej, jak to máme tam, aby to nebylo svý dřevěný? Jak to máme vedle? To si půjde oknem. Já myslím, že je to dřevěný, ale podívejme se vidět našku. Moc blízka. Jo, tam je tmavý dřevo. Nevím jaký. To je sprusový určitě. Tam podle mě dárkou to nebude. Tam je dárkou kvůli dřevo, no. Tak, to je dárkoukový, sprusový. Sprusový, sprusový. Teď ten roh uděláme normálně zahnutý, ne? Tak ví co? Rok to je střechy. Jo, jo. Ale jen tak co můžu postavit, to máme to skoro hotový jako, jako ten exteriér. Takový to, tu první verzi, kterou budeme předělávat. Můžeš dělat tu střechu vnitřní. Teda, no, no to podkroví, jo. Tu schodu možná mám víc, a tak to se nestratí. No?
tady máš už udělaný AI, takový ty otočný na těch štítech. Jo, to jsem udělal hodně. A střechu teďka nepotřebuji už. Počkej. Tak odkrypuje ten vchod. Nevím, ale vidíš to, jdu vycraftit věc. Úplně přemýšlel, že bych udělal odsadně, že by zavazal tu jezírku, by se musel zkrátit nějakým způsobem. Odkud, počkej. A je takový hodně schovaný za tím stromem, podle mě. To by ale nevadilo, že by k němu mohla jít taková jakože cesta. A, no, když tady by mohl být dobrý vchod. Tady, no. Tady ty bobu. No, to takový tady jako. Tady by mohlo být okno teda. A nám schody, jo. Aha, ani okno. Já to mám to, uklízený tady v bedně. Tohle nepotřebuju. No, tak plus minus, já nevím, tak nějaký jakože. Jo. To okno jsem tady chtěl udělat. Máš listy? Jo. To hoď, já teď udělám nějaký. Bordel s tím, tolik tam. A no, tak já jsem to vzal tak nějak zbedný. Boku využij tak pět, vole. Možná nějaký ty kitky, že? Já jsem chtěl jít nahoru ještě, to kromě se nemůžu už jít pohledat. Já jdu nahoru, jako, nebo jako nahoru do baráku, nebo nahoru jako tam v tom baráku. Máš tam briky, já jdu dovnitř do baráku. Je to takový divný, jo, to se nějak spravit. No, měl by být bedně, jako, až ani nemám. Já jsem si tady na tu podlahu, tak nemám. Potřeba bych raz, dva, čtyři bloky. Já jsem mu sták. Jsou v té bedně, a jsou v bedně, tady v té dole. Já myslím, že jsme použili všechny na ty na. Já jsem jich hodně donesl, jsou tady, já jsem jich donesl hodně. Tak jsem nic, říkal, pět. Jsem si říkal, že jak se bylo. Nějaký kytky, tak já nevím, bychom tady tu na druhou. Já mám nějaký květináč, jo. No. Tady je. Čtyři zavuků. No a já myslím, že tady ty detaily a ty věci si necháme na potom, protože to akorát vyšlo. Jo, jednou to natočíme. 22 minut. No, ještě tak jako obejdu. No, ty detaily tomu udělají fakt hodně, tady budou pak nějaký květináče a... Tady by mohl být klidně ještě jeden pilíř na té druhé straně. Tady by to, no, tady to zase nevyšlo. Armez, to je strašně sudej barák, no, tady vůbec nic nevychází. Chtěl jsem, abych něco vzal, nebo co říkal? Ne. Ne, tady bude nějaká cestíčka taková k tomu domku, nějaký tom, jak je to tady, ne? Možná komín. Možná komín. Každý barák musí kopit to. Každý barák musí nějak topit, že? Tak jo, takže... A přestalo pršet. Tohle je další normálně takový civilní barák pro nějaký lepší lidi. No a příští díl budeme... Bude to asi ještě ten civilní barák dělá. Nějaký menší, ale ne tak velký už. A můžeme se podívat třeba i na ten interiér. Nebo si tady třeba ještě něco postavím za kameru, abychom si pořádně podchytil tady ten styl budov. A můžeme si vrhnout na nějaký složitější dům, nádoby, nebo nějaký neúplně civil, nějaký jakože zvláštnější dům třeba. Nevím, z toho, co jsme plánovali, by to mohl být továř. Au. Sorry. Máme naplánovaný hostinec, hospodu, radnici, kostel, něco takového. A teď už je to jenom všechno o detailech, tady ten dům. Tak jo, tak my doufáme, že se vám druhý díl líbil. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, sdílejte, komentujte a my se budeme těšit u dalšího dílu. Buď opět z Mindrimu, ze serveru, anebo z Terrarie. Takže se taky mějte. A já se s vámi loučím.